Zdravím lidi, chtěl bych vás přivítat do tohohle videa, kde bych vás chtěl seznámit se dvěma výrobky firmy Kaska. Je to helikoptérová sestava s Corzerem a druhý je ČOT sestava s Corzerem. Jedná se o hotové montáže, kdy vlastně máte hotovou montáž plus nějaký té helikoptéry 800 mm Corzera. Všechno je hotové, jenom to prostě přivážete na kmenový vlasec, hodíte olovo, návazec a můžete chytat. Výhody těchto sestav je hlavně v této rychlosti. Každý dokáže navlíknout olověnou šňůrku. Neříkám, že to je složitý, ale potřebujete na to jehlu. Jo, vím, že třeba se můžou třet v ruce. Kdo se s tím nechce rozčilovat, tak prostě, aby to měl rychle, tak si pořídí tohle. Já jsem to vyzkoušel, můžu říct, že je to super hlavně v té rychlosti. No. Když se podíváme na ten helikoptérový rig, tak máme zde vlastně nějaký návod, jak to správně přivázat. Jo, a máme zde 3 sestavy. Jo. Jsou namotané vlastně na takovém krátkém plastovém držátku. Jo. 80 cm Corzera. Vlastně kryt na olovo, kryt na návazec. Jo. U té ČOT sestavy je to vlastně obdobný, taky 3 návazce. Jo, nějaký návod, jak vlastně to přivázat efektivně a opět hotová kompletní sestava ČOT rigu. Zde je 120 cm Corzera. Jo, je to výborný, prostě leží to na dně. Corzer je, že jo, těžká šňůrka, jo, spletená, kde máme vlastně obratlík na návazec a smyčku, na kterou přidáme olovo. Na druhé straně je vždy druhá smyčka, kterou si můžeme přidělat vlastně na kmenový vlasec. Jde to klasicky uzlíkem nebo dvě smyčky proti sobě, není problém. Oba dva návazce už jsem si vyzkoušel, nebo obě dvě sestavy jsem si vyzkoušel jako spokojenost. Jo, hlavně v té rychlosti, to si za chvíli ukážeme. Tenhle schováme. Máme to zpět. Tady když si vezmu ten helikoptérovej, vlastně tady mám olovo, jo, do klipu si prostě jednoduše během pár vteřin natáhnu olovo, přetáhnu to bužírkou, takhle, přivážu si ke kmenovému vlasci. Víceméně jakýkoliv pevný úzel. Jo, já si udělám vlastně takhle, si to protáhnu tou smyčkou. Jo, vezmu si volný konec a jak kdybych udělal uzdík. 2x, 3x to protáhnu. Táhnu vám vlastně jak kdyby uzdík na vlasci, zatáhnu to. Všechno perfektně drží. Takže tady jsem si donesl návazec. Jo. To kombinovaný návazec, háček Maxo, šňůrka a fluorokarbon tasky. Jo, jednoduše připnu na klip. Zatáhnu převlek. Jo. Mám hotovo.
Teď si vezmu, dám na svazovce, takže si, vzhledem k tomu, že si chci chytit kapra, takže si vezmu trošku něco atraktivního, takže si tady vezmu půlku plovky malý. A k tomu malou švestku, 12. Momentálně jsem u vody na nějaké 3-4 hodinky, možná ani to ne, takže si chci chytit kapra. Jsem tady vlastně se svým klukem, s Péťou, takže ten si chce určitě chytit kapra. Takže tenhle z té dobrutce se ještě přidáme malou vrstvu obalovací pasty. Ale jen trošku, aby jsme chytali, aby jsme tam měli jenom spíš nějakou pachovou stopu a trošku drobku kolem dokola, aby to prostě přilákalo nějakýho kapříka, ale hlavně ne cejny, protože jsou celkem velcí perlíní, plotice i cejní, takže hlavně si chcem chytit kapra. Takže jdem na to. Obr nepřišel, ale aspoň takový prcek. No, šupneme ho do vody, chytáme dál.